Dostali se čas. Skvělý. Dobrá práce. Dobrá práce. Zjistit, jaké to je stát v centru pozornosti. Ukaž se! No tak, Pete, ukaž se těm lidem. Buď budeš žít celý život v kuple, nebo se vylíhneš. Teď nebo nikdy. Ty to víš? Mm-hmm. Co je to za kluka? To je Pete! Pete Ivy! To je náš Pete! Jsi hvězda, Pete! To je náš Pete! Vylíhlo se z něj skvělý kuze! Jak to, že to víš? Kouzlo je v tajemství. Řekl jsi to Tomimu, vzpomínáš? Volají tě tví fanoušci. Už zase. Jo. Žádnej timeout, zatlačte na ně. Buďte jako z oceli, nedejte jim nic zadarmo. My to dokážeme. Dejte se v ruce, kohouti na tři. Raz, dva, tři, kohouti! Možný! Chybí jen dva body a do konce zápasu zbývá 8 sekund. 8, 7, 6, 5, 4. Jo, teď máš šanci! 3, 2, 1. Střílí? Střílí? Míč je ve vzduchu? Říkala, že se mi líbí kluk v převleku. A nevadí ti, že jsem to já? Víte, no oni tě milujou! Nasaď si tu hlavu! V českém znění Vojtěch Hájek,
Michal Holán, Pavlína Dittertová, Jan Šimik, Romana Goštíková, Martin Sobotka, Petr Neskusil, Libor Hruška, Stanislava Jachnická, Tomáš Juřička, Marika Šupovská, Ladislav Županič, Milan Slepička, Ivana Korolová, Jakub Štěpán, Valérie Zavacká, Petr Neskusil, Adam Mišík, Nikola Sýkorová, Štěpán Sýkora a další. Překlad Šárka Bartesová, produkce Marek Hrazdil, zvuk Robert Slezák, dialogy a režie českého znění Hana Krtičková. České znění vyrobilo studio Virtuál v roce 2009.